Je dobře, že tolik lidí, tady jsou opravdu tisíce, možná i desetitisíce lidí, kteří přišli. A nejenom tady v Praze na Václavském náměstí, ale i v jiných městech po celé republice, protože opravdu není přípustné, aby se dělo v České republice ve 21. století v svobodné demokratické zemi to, co se dneska děje. Z tohohle by mělo určitě vyplynout i vůči jak Babišovi, tak vůči panu prezidentu Zemanovi, že lidem už dochází trpělivost, že samozřejmě už nějakou dobu se ty kauzy ukazují, dějí, ale tady tohle už byla jakási pověstná poslední kapka. Takže my jako TOP 09 upozorníme od samého začátku na ten střet zájmu, na to, že není možné, aby člověk, který vlastní média a takový ohromný biznis, byl zároveň politikem ve výkonné funkce. Já jsem z té atmosféry velice příjemně překvapená a nabitá určitou nadějí, že opravdu se něco změní, že se něco bude dít a že si lidé na to vzpomenou nejenom teď a za pár týdnů ještě, ale opravdu až budou volby a až půjdou volit, protože je to v jejich rukou následně, jak velkou moc ještě dáme Andreji Babišovi a hnutí ANO do jeho rukou.